Ahoj a vítejte u dalšího vlogu. Já mám v sobě tolik energie a tolik radostí, že jsem zpátky na cestě do přírody na pár dní, že jsem úplně nedyškavá. Musela jsem to intro začít nahrávat prostě, jen co jsem vystoupila z vlaku. Jsem vděčně. Tady se mnou je zámek děčínský. Máme přímo přede mnou na druhé straně Labe nějaká akce běžecko-plavecká. Zjistím třeba, co to je, ale třeba taky ne. No a já se vydávám dneska směr Krušní hory přes... No prostě to vůbec neznám v Krušných horách. Naposledy jsem tam byla asi před 15 lety. Jako fakt malá holka, ještě nikdy na běžkách v zimě. A předtím, jestli jsem tam byla dvakrát nebo třikrát dohromady, tak možná i přeháním. Takže je nejvyšší čas si jít podívat do Krušných hor v rámci objevování České republiky. Dneska mě teďkom za chvilku čeká kafičko na posilní, protože potom bude výstup na děčínský sněžník, což je kopec, který znám zprava, zleva, všechny cesty mi snad přijde, ale zase snad třeba povím víc, až vlezu do lesa. Teďkon kafe, jsem dát nějaký vrsy, protože začínám píct, sluníčko svítí stále a trochu se sklidnit z tohohle roztěkanýho, nadšenýho já, protože už chci být v lese, tak jo. Jdi v kafe a potom děčínský sněžník. Je to tam 10 kiláků děčínský sněžník. Rovnou do kopce. Kdo někdy šel na děčínský sněžník počervený, jako do teďka já, tak ví, že od Labe je to rovnou stojka. Totální krpal, totální prďák. Lepší pojem pro to neexistuje. A já mám samozřejmě teďkon ten nejvíc těžký baťoch za celou dobu, co teďkon během prodlouženého víkendu půjdu. A jakož chce být zdravá, nebo prostě jíst jídlo, který není jenom trvanlivý a sušený a mít trošku kontrast ke všem těm sušenkám, který samozřejmě taky sním, tak jsem si doma nakrájela ovoce a zelenina, což je samo o sobě takováhle svačinka mnohem těžší než všechno to jídlo. Mi přijde všechno to trvanlivý jídlo, co s tom batěho mám. Samozřejmě ještě táhnu zajkon vodu, protože tady, jakož tu cestu znám, tak vím, že až vlastně za děčínský sněžník není žádný přirozený zdroj, takže prostě tam je ještě litr vody. Jediný, co mi hraje do karet, je to kafe a to, že mám spoustu energie, že jsem teďkon slušně naspeedovaná. Takže tohle z toho, téhle energie využiju, dokud to půjde. A až to spadne všechno, tak se nějak poplazím. Ale ty výhledy nahoře, ježiš, to dneska bude úplně, to bude mazec. Tak jo. Kopec nekončí, kopec pokračuje. Je to tady. Výhledíky doprava, doleva. Nádhera. Tak teď už je to dobrý. Teď už jsem na vrcholu, jsem na Stalový hoře děčínskýho sněžníku. Takže teďkon už jenom dojdu zhruba tak 3/4 kilometru, si myslím, k rozhledně a dám nějakou další pauzu. Vyšlo poctivě. I s lehkým baťohem se tady člověk zapotí. Ale já se tak těším na ty výhledy, fakt až si sednu, začnu jíst a jenom prostě bude totální požitkářství. Obědový spot je vyšitej.
přímo pod rozhlednou. Byl slušný fičák, takže já jsem tam do sebe jenom naházela oběd, ale na nějaký dlouhý posedávání to tam úplně nebylo. Ale jdu ještě prozkoumat vyhlídku na druhé straně týhle vlastně kostolové hory. A protože foukalo tak, jak jsem seděla, ale možná to prostě fouká ode všad. Tady, když na nějakém místě, kde to je prostě odhalený. Ale je možný, že tam foukat nebude a že tam to bude nějakou další pauzu. A je to tam teda taky moc krásná vyhlídka. Takže jsem se relativně rychle přesunula, nebo že jsem se relativně rychle pobolila a přesouvám se a zkouším další místa na pořádnou siestu. Ale nedá mi to a musím se tady podívat po těch skalách a vyhlídkách, protože to teda stojí taky za to. Wow. Tamhle je vesnička Sněžník, tam sejdu. No a já mám pocit, že tady tohle, to co vidím, tak to mě tak nějak čeká v následujících dnech. No jsem zvědavá. Mapu moc neskoumám, prostě půjdu. A to jsem zapomněla říct. Vlastně, jelikož prostě Krušní hory fakt neznám, jediný, co si vybavuje Božidar a Klínovec. Tak jsem se rozhodla, že si najdu inspiraci na webu Stezka Česka. A prostě jsem tam vybrala sekci Krušní hory, stáhla jsem si offline mapy do map.cz, klasika, a vlastně v momentě, když nebudu vidět, tak si kliknu na tu stezku, která je vlastně přesně vyťupkovaná na těch mapách.cz, takže tykon je to zatím jednoduchý, tykon je to furt počervený, takže prostě půjdu a až se budu někde chtít zakempovat, tak si zakempuju. Tak já jdu po totálně hraniční cestě, vpravo Německo, vlevo Česko. Čo kravičky, už to roztomilí. Ahoj. Krásný. Vykukou skály. Ale já si myslím, že čím dál tím víc mířím už pryč od skal a blíž ke Krušným horám. Ježiš, vy jste krásný. Člověk jde. Billboard. Letadlo jako restaurace. A ne pohraničí. Obchody duty free. Ale aspoň mám vodu, protože je to tady všude nějaký vyprahlý. Skoro ani žádný potůčky, ze kterých by se dal nějak pít. Po přefiltrování. Ahoj. No, já bych se pomalu, ale jistě měla blížit k nějakému dnešnímu bivaku. Tady ještě kus popojit po té louce a uvidím, začnu něco vyhlížet. Už se mi dál chodit nechce. Bude za chvilku 6. Jen celá grogy. Kilometrů spoustu v nohách. A potom už tam je jenom nějaká dálnice. Nebo jako rychlostní silnice do Německa a to se mi fakt u toho nikde poblíž spát nechce. To by tak možná tak jako vyšlo ještě nějaký 2-3 kiláky, ale to fakt ne. To se radši zastavím dřív a užiju si tady nějaký západ slunce s výhledem. Krásný. Podzim se prostě hlásí o slovo, no.
Tamhle je přístřešek, cestička a naprosto perfektní plácek. Očividně nebudu ani první, ani poslední, kdo tu kdy zůstal. No tak z toho mám přímou radost. Těším se, až budu stavit tarp. Yes. Je, yeah, 6 hodin přesně teď odbylo. A já pochoduju někdy od 10:30. Ještě jsem si podívat, kolik jsem ušla, ale určitě to bylo přes 20 km, takže já myslím, že na začátek takhle dobrý, víc než dobrý. A chci si šetřit síly a nedojít úplně grogy a myslím si, že tohle místo je fakt hezký. Tamhle bude zapadat sluníčko, to znamená, že tady za mnou zase bude ráno vycházet, což je úplně ideální. Tak to mám nejraději, když můžu sledovat obojí, ale samozřejmě nevždy je to možné. No, ježiš, to je krásný. Krásný, krásný, krásný. Hezky takhle na louce. V hájku. Takový háj. Nebo mes. Nebo já nevím. No nic, jedno po druhém. Najíst, převlíknout do suchýho, pak převlíknout i do teplýho. A relaxovat taky. Nějaký chill. Odpočinek, relax prostě. Nezničit se jenom. Tak jo, jdu to vybalovat z baťohu. Zvážení krávy večerem. A já jsem uprostřed toho. Wow. Já doufám, že tenhle koncert nebudu mít celou noc. Že holky budou mít rozum a se běhnou dolů. Někam pryč ode mě. A tady tohleto, to je něco. Sousedi a sousedky. Ještě jeden večerní čajík, knížka a ještě dokud tě vidět, tak budu venku. Krásné místo to je, opravdu, spoko, moc. Dobré ráno, bivak opouštím s vděčností a s díky, že mi takhle dobře sloužil. A ze 3 kiláky by měla být nějaká voda. Snad už fakt opravdu něco, z čeho by se dalo pít po přefiltrování. Tak počkám se snídaní tam. A teď jdu takhle po hřebínku mezi těma loukama. A je to naprosto nádherný.
Ranní hygiena, možná nabírání vody a taky trochu probuzení studenou vodou. Jeden mega ultralight tip je dát krém do obalu na čočky. Ty, kteří kdy nosili brýle, tak, nebo čočky, tak moc dobře vidějí. A hlavně se tyhle ty obaly třeba dost i nakupí. A já mám v tomhle normální krém a v tomhle jsem opalovací krém. Je to úplně maličkatý a takhle na víkend. Bohatě to stačí, než nějaká prostě tuba. I takový ty cestovní prostě tuby jsou na tenhle na takovýhle víkend prostě úplně zbytečně moc velký. Takže pro tip, skočte si pro obal na čočky. Vyčistila jsem si zuby, ale je tady moc velká zima na to, abych tady vařila. Je tady fakt úplně jakože kosa. Takže vyjdu někam ven na sluníčko. A už se docela nemůžu dočkat nějakého jídla. Já myslím, že jsem našla si místo snídaně. A tady to je nádherná chatička, jak si ty listy už zbarvujou. Dnešní snídaňové menu. Etiopie na mlýnku a proteinová kaše. Já jdu už od včerejšího odpoledne po naučné stezce, která jde společně s červenou značkou, po který pořádu. Po naučné stezce zapomenuté pohraničí a každou chvíli třeba tak jako nadhodím, že každých 4-5 kilometrů je nějaký přístřešek, teď samozřejmě na jednom sem. A je tady spousta luk. A za mě to jsou úplně jako krásné biváčky všechno tohleto. Já jsem vlastně dneska měla krásný bivak díky tomu. Jediný co, tak jak už jako začíná být podzim, tak se fakt zvedá vítr a to mě dneska úplně vyhnalo právě z tarpu. Zpátky pod střížku takovýhleho biváčku. Oni jsou vlastně všichni úplně stejný, ale hlásím jsem si tady takhle prostě pod stůl, protože jak strašně foukalo, tak ten tarp dělal šilený rámus a nevím, jestli se to dá nějak ještě víc vychytat. Měla jsem to fakt napnutý, co nejvíc to šlo, ale stejně to prostě bylo hlasitý a nedal se v tom spát. Takže na podzim bych si asi dala jediný, na co pozor, je právě ten vítr. Možná, že ve stanu by to bylo lepší, ale v tarpu to prostě takhle bylo, jak to bylo. No ale jak jsou tady ty louky, tak prostě vůbec bych se nebála to tady někde bouchnout. Fakt nádherný. A nikde nikdo. Ale co je problém, je voda. Nebo ne problém. Ale jak jsem asi zhejčkaná. Tím, že voda tam, kde se pohybuje, nebo vím, kde ty místa jsou, kde ta voda, a tady prostě ty potoky a tak jsou prostě vyschlý a nejsou tu ani moc turánky. Takže ty kondu už prostě na sucho. A za nějaký 2,5 kilometru bych měla přijít do nějaký vesnice, kde je snad nějaká i hospoda, tak snad tam dotočím, pokud to nebude zavřený. Ale jsem připravená i na variantu, že někdo bude na zahradě a poprosím člověka na zahradě, jestli by mi nedotočil jednu láhev. To je taková nádhera, že jsem se tu musela natáhnout na louku. A chvíli jenom budu.
sluníčko svítí. Myslím, že budu dneska spálená. A to už máme druhou půlku září. Je, tak já občerstvená na Komáří hůlce. Šla podál. A bude to zajímavý, dneska budu spát, protože vůbec nevím. Tak chvíli potom, co jsem dotočila předchozí klip, jsem narazila na kontrolu klubu českých turistů, kteří tam čekali na putovníky pochodu. A tak jsem toho hnedka využila. A tak jako jsem si řekla, že vždycky je nejlepší poptat se místních. Ohledně, jak se věci mají. A zeptat se na nějakou radu. A tak jsem se ptala, co se týče vody a co se týče spaní. Jestli mají nějaký tipy určitých lokalitách, o kterých jsem jim řekla. A oni říkají, no tak s vodou je to tady blbý, tady to je prostě strašně stín, ta tady prostě není. Já mám OK. Ještě jako bonus, jsem dlouho neměla pořádný signál, abych si mohla dobře načíst tu trasu, která je na webu s Cesky Českem. Takže teď vlastně tak jako typu, kam bych tak mohla jít. Směr Cínovec, po červený. To prostě červená je jistota. No, a když bude nějaký signál, tak to zkontroluji. A myslím si, že ta červená, která je zároveň dálkovou trasu E3, to je taková jistota, že tam se nestratím. No a kdybych se ztratila v tom nejlepším slova smyslu, že by mě to zavedlo někam, kam by se mi prostě zachtělo, tak jsem tomu vlastně nějaký zavěřená, protože vlastně nemám fakt žádnou konkrétní trasu vymyšlenou. A tady jsou ostružiny, takže ostružinová pauza. Takže odpoledne bude hodně kreativní a zajímavý. A vlastně se na to těším. Za prvý, kam až dojdu. A za druhý, kde budu dneska spát. Tak no, prostě mám 5-6 hodin, než bude tma. Takže mám ještě jako dost času na to někam dost daleko dojít. Zároveň nechci jít nějak zase nějaký šelný randál kilometru, jenom kvůli tomu, že je světlo. No, nebo že musím dojít na nějaký bivak. Prostě tam, kam dojdu, tam jdu. Lepíš, málem jsem na něj šlápla. Tak běž, ať na tebe nešlápne někdo jiný. Já budu teď na chvíli přemýšlet na hlas. Za asi 2 kiláky. Už prostě musím končit. Už mám v nohách víc než dost kilometrů, už to cítím. A přesně tomhle jsem se chtěla vyvarovat. Na druhou stranu, tam, kde to, co se týče kilometrů, by bylo úplně ideální, na tom Cínovci. Tam to bylo prostě hnusný a divný, prostě ta hranice a rychlostní silnice, tam prostě člověk spát nikde venku nechce. Takže jsem si řekla, že ještě popojdu dalších 5 kilometrů a na Vytýšku, myslím, že to, či se to tak jmenuje. A jsou tam 2 horské chaty. Je tam přístřežek a je tam louka. A teďkon země minimálně onavená verze mě. Říká to, běž se zeptat, jestli budou mít volné místo. Protože zítra je neděle, tak bych si to mohla trochu zpříjemnit. A je voda, no tak já si jdu schladit nohy, ale jenže v to dopovím. Takže bych si nemusela vrátit domů totálně zničená. Ale zároveň, když tam to místo na to spaní bude hezký, tak zase si říkám, jako ráda spím venku. Jdu tady do potučku schladit nohy. Tohle je jediná tekoucí voda od rána, celou dobu nic a pokryla jsem už skoro 33 kilometrů, takže 2 potoky za takhle dlouhý úsek.
Už se blížím. Jsem zvědavá, co vidím za horizontem. Louka. Přístřešek. Chata. Jako... Ještě jsem našla další místo. Ale nevím, jestli si to troufnu. Ale výhledík pěkný. Ježiš, ten výhled je nádherný. Vymyslela jsem kompromis. Půjdu se zeptat na chatu ohledně noclehu. A když to vyjde, nebo když tam budu mít místo, tak to vemu. A půjdu si sem na tohle místo uvařit večeři. Ani jedna chata mě nechtěla, respektive jedna chata oficiálně zavřela. A potom druhá chata, takový penzion, tak tam byly mega divný, takže tam... jakože vypálkovali mě samozřejmě, ale zároveň si říká, wow, když jsem to pak viděla, co všechno tam bylo za zvláštní lidi, tam si říká, OK, sama holka tady vlastně radši půjdu spát ven. No, ale ještě jsem toho využila a na tajničku jsem si tam na záchodě nabrala vodu. Takže tady vařím, čekám. Protože se mi rozbil tady ten vršek, tak to tam držím takhle křičovitě a doufám, že až to otevřu, tak to bude krásně uvařený, protože člověk nikdy neví u těch dehydratovaných jídel. Někdy tam dá akorát vody, někdy moc, někdy málo. Je to trošku alchymie. Mňam. Těhle z těch dehydratovaných jídel tohle je nejlepší. Už to není moc vidět, ale tady pod maringotkou dnešní biváček. Už nemám sílu na to stavět tarp a řešit vítr. Tamhle, tam jsem spala a bylo to fajn. A tamhle začíná východ slunce. Tak se přesunu zpátky na tu lavičku, kde jsem včera večeřila, abych měla super výhled. A tak já bych nemusela furt být opatrná, jestli si nevláknu hlavu o maringotku. Neskutečný ticho, protože ptám, protože to nechci vůbec vyrušovat. To je fakt. Jsi tady uvařila ranní kávu. Asi odsud nebudu úplně tak spěchat, protože to tady je fakt hrozně hezký. Jsem ráda, že jsem zůstala tady a že jsem spala venku. I když jsem večer při usínání, asi bych mohla přijít do normálního hlasu. I když jsem večer při usínání zjistila, že jsem musela někde píchnout svoji nafokovací karematku. Takže jsem spala na tvrdým a naštěstí to nebylo zase tak tvrdý a spala jsem celá v pohodě. Je to tím, že byl člověk prostě unavený a prostě tělo si to zařídilo. Takže tak. Tak ahoj, hezký místo, dobře jsi mi sloužilo. A já vyrážím dál po těžké ranní pohodičce a vyrážím na dnešní první kilometry zpátky na červenou značku. Tamhle v dálce vidět silueta podle mě Milešovky. Troufám si tipnout. Trocha šetouštví. Thank you.
No, je to tady, začínám klesat tamhle. Tam do té nížiny úplně někde na vláček. Víkend se chýlí ke konci. Já si dneska užívám těžkou pohodu a totální výhledíky na Český středohoří. Naprostá bomba. A Krušní hory jsou jedna velká louka. Skoro, ale jich tady hodně. A je to moc hezký. Tady podle téhle cedulky je tady zhruba 240 let starý posvátný buk. Typuju si, že to je tenhle ten, protože tady těch starých stromů je docela hodně. Ale tenhle ten vypadá jako největší a nejstarší. Krásný. Mně zbývá už jenom kilometr na velkou zastávku vesničky městečka Osek. To znamená, že je konec mýho putování po Krušných horách. Já bych zase pokračoval nejradši dál. Ale Krušní hory mě vlastně hrozně mile překvapily. Já jsem překvapená, kolik luk po horách může být. A jak se krásně na těch lukách leží a dělá absolutně nic. A kouká jenom do nebe. A jenom tak člověk je. To je úplně skvělý. A rozhodně bych tady na těchto loukách nechtěla jít někdy v největším vedru, někdy v létě. A takhle s končícím létem, s podzimem už ve vzduchu, to bylo úplně v pohodě. Ještě jsem si opálila i ponožky a kraťasy, takže výborný. Ale za mě Krušní hory určitě za to stojí. A ještě se sem asi i vrátím, protože z oficiální trasy Stezky Českem jsem ušla zhruba jednu třetinu, takže se krásně nabízí během podzima, nebo už fakt podzimních měsíců klidně pokračovat dál. Jsem spokojená opět s ultralight výbavou a s vděčností vůči svému tělu, že jsem to zvládla krásně ve zdraví a že jsem se to užila a že jsem se podívala do míst, který jsem vůbec nezná, ale jakože vůbec, kromě děčínského sněžníku. A fakt se sem moc ráda vrátím a dokončím trasu. Tak. Nebo dokončím hřeben, protože jsem úplně vlastně překvapená, jak jsou Krušní hory velký. A ještě jednu věc, co potřebuji říct, je to, že jsem furt viděla nějaké značení na běžky, takže běžky v Krušných horách. Už aby byla zima a hlavně aby byl sníh. Nic, já už jdu pokračovat dál, aby mi ten vlak ještě neujel. A uvidíme se u dalšího videa. Jo, a ještě si doužít totálně šatoušskou jízdu teďka na vláčkem zpátky domů. Tak jo, ahoj.